No, dělej, to je video. To je video. No jistě. A čti tam, co tam je, laskavě. Já. To jde mamince. Tomáš do školy, aby ti koupila, aby tě koupila nějaký věci. Papuče, příbor. To tě maminka s tatínkem skovají a ty tam máš zase pokladný. Dobrý, jo. Dej tu obálku jim, jde. Dej jim tu obálku, oni to dají do těch. No, děle dál. To ne. Ne, to ne, Davy. Mati, podej to, prosím tě. Co tam je? Teda, co tam je napsané? Mati, podej mi. Já se tam napsané. Mamo, ticho. Vadí tě tady, tyšmarja. Ano, já tam chci dát ty peníze. Já si nechám tady, no, za to postavám. Ticho, já to táčím, tak. Kde to nechal? No, já nevím. Čokoládky, to řekni se. To ty někam prodám. Jak to? Já sladky nevím. Okay. Ale bože. A to vykládám. A toto je tvoje. To je tvoje. To máš do školy na zmrzlinu a na mlíko, na rohlíky a takové věci. Ty ponožky si můžeš vzít. Ty ponožky jsou tvoje stejná, myslím tady, Klas. Nůžky, já tam musím rozpřínout. Já taky ponožky. Ukáž, že to rozdělá. Tady u nás byly ponožky, ale já jsem tady. Kde se tady vzali teda? Já taky ponožky. Já taky takový. Kuba, to je tvoje. Když se za to nepodíval. To je Kubovu. Ale tady na ty penízky. Zaradil. To jsem tam čeká na kameru. Davy. Já tady tvoje hrobu rozdělá. Můžu se podívat? Jistě. A vysyp to. Ještě, to je tak to, vysyp to na postel. To máš do školy, takovou všeho chuť. Do plavání. To ti mělo vrát do plavání 50 kilka života. Nejsem horoze. A tam dneska taky všechno stojí. Jo, pomoci tam. To je stejně zalepený, jenom. Tam bude pížamo. Tak teplá. A to se vidím. Já to obecně tady. Pěkně to rozválili. To je pěkné papír, že? To je. Co tam máš? Ty brďo, co to je? Spider-Man. No krása. Máš Anglii, Spider-Mana. Dobrý. Tam to kustucho. Já, jsi kustuch. Jako tady toho kustuch, to nejkustuch. To je co? Není to malý? Není. Není, dobrý. To je na do toho doroste, že? Ty budeš frajer. Slipí, dívej se na to. Vyskoušej. Ne, před vámi ne. Ty se stydíš? On jenom přede mnou, že? No, zdravo. Paráda. Pěkný? Dobrý. To mi zlý. To je jaký tvrdý. Moje mídlo asi. Zelené. Ani jedno. To můžeš, ne? Sladky nejíš, tak oplatky do škole. Na svačinu.